Ráda bych vás ještě tímto dneska pozvala na procházky, které organizuji pro mamevolno.cz. Je to stránka Jirky Ledvinky, takže je to hlavně směřované vlastně pro jeho příznivce, pro jeho posluchače, kteří si přejí setkávat se v té pěkné podzemní řece lásky, která plyne pod vším a která nás spojuje. První procházku, kterou organizuji, je 28. Je to středa, odpoledne, je to v Lysolajích. Je to procházka kolem Lysolajské bazény, sadem, roklí, kolem chatové osady a po loukách, kde jsou koně, je možné vidět staré statky, nádherné skulptury pískovcové, které tam někdo vytváří, nějaký místní umělec. A vůbec, jak tam popisuju, ani byste nevěřili, že jste v Praze, zároveň je tam v Zemědělské univerzitě, mají řemeslné potraviny, kde prodávají úžasný mlíko, který je spíš smetanou a dorty a pečivo, určitě i jejich pivo, protože mají svůj pivovár, maso, protože mají vlastně experimentální chovy a to se tam dá zakoupit jenom ve všední den, někdy mezi 9. a 5., protože je to studentská prodejna. A tak to je první procházka. Druhou procházku, kterou organizuji, je hnedka den na to. Tady z kamenného přívozu vlakem, tady do kamenného přívozu přijdete vlakem, autobusem nebo autem, necháte auto u vlakové zastávky a popojedeme asi 3 zastávky, je to 11 minut na Luka pod Medníkem a z Luk pod Medníkem se potom vydáme k řece a projdeme se vlastně proti proudu. Proti proudu na Žampách projdeme nádherným místem penzionu a restaurace Jaro. Je tam obrovský klid, po cestě se dá vykoupat na několika místech, slažit psy. Dojdeme na jez, kde je vyhlášené koupání a dáme si pozdní oběd nebo brzkou večeři nebo jenom prostě malé pohoštění v hotelu Troníček, který je nad jezem a pak se vydáme vlastně zpátky přes kamenný přívoz, kde jsme začali u zastávky s tím, že je možnost parkovat auta i v Lukách pod Medníkem a pak tam popojet z kamenného přívozu odpoledne po tom, co skončíme, takže to je druhá procházka, kterou jsem nazvala vlastně kolem Zlaté řeky, Sázavé Zlaté řeka. Půjdeme i kolem funkčního dolu na Zlato, kde se dělají organizované, kde se organizují procházky tou štolou. A třetí procházka je 30., takže to je pátek na večer. Tady jsou krásné západy slunce, o kterých já mluvím, takže vlastně od té vlakové zastávky v kamenném přívozu, kam zase můžete dojet autem, vlakem, autobusem, teda pokud přijedete autobusem, tak musíte ještě na tu vlakovou zastávku dojít kilometr, ale je to jednoduché. Tak my se sejdeme kolem 5. u proti zastávce u hospodě, nebo v restauraci, nebo jak, hostinec u Adenauera a projdeme kolem trati s nádhernými výhledy do lesa, projdeme ten les, kde je potůček. Já ten les mám ráda, protože ho znám takový, jaký je. Projdeme do další chatové osady, prosečnice a projdeme zpátky kolem luk. Projdeme se po louce zpátky do toho, k té zastávce a můžeme zůstat na pohoštění v hostinci u Adenauera nebo v bistru Veselka, který je kousek pod tím, nebo
nebo můžeme popojít ještě kolem mé zahrady a skončit v restauraci u Vemenáče, která je asi 1,5 kilometru od zastávky, a když jsou ty západy slunce, tak je to prostě nádherný se tady tím kamenným přívozem procházet v tom tichu, v té zelení, s těmi nádhernými červánky, tak to je pátek 30. A na 31. jsem měla naplánovanou posázavskou stezku, kde když jsem ji tvořila, tak jsem šla v té zelení, v tom úplném tichu, kde nikdo nebyl, nikoho jsme nepotkávali. A po té cestě jsem úplně cítila, jak se mě dotýká Bůh. Bylo to naprosto nádherné, ta stezka je nádherná. Psi to milují. Není to zas tak náročné. Jedno místo je teda takové trošku náročnější v tom, že takovou úzkou, hlubokou roklinku, prostě tam se asi propadl mostek, takže tam se to buď obchází, jsou tam lana, anebo vlastně tentokrát už to vypadalo, jakože se to dá s opatrností po kamenech prostě slíz do té roklinky a zase to prostě vylíz, tak to je jedno takové místo, já to slejzala bosky a s psem vozíčkářem v jedné ruce a s druhým psem úplně novým u pasu, takže dalo se to s opatrností a komunikaci se svým nitrem krásně v bezpečí to zvládnout. A je možnost potom se v těch pikovicích, kam se dochází, vykoupat, když ta řeka teda je tam hodně mělká, takže u mostu tam to nedoporučuju, takže bychom se zastavili někde ještě před mostem a mají tam pivovar s restaurací, další je tam restaurace naproti pivovaru a je tam nádherný, vedle vlakové zastávky je nádherný zastrčený bufáč, který má takový kouzlo, jsou tam knihy, jsou tam no, prostě stoly a v sobotu tam bývají hrané. Ve čtvrtek a v sobotu tam bývají hrané a je to opravdu kouzelné, je to takové trampské, já to mám ráda, protože jsem vyrostla. Takže mě naši brali s přáteli a ostatními na vodu, takže mě je to blízké. Takže to se uvidí, jestli posázavská stezka bude 31. pro máme volno nebo ne. To ještě domluvíme s koordinátorkou Pavlínou. A poslední zatím procházku, kterou organizuji, je 7. září. Je to v rámci Dvořákovy Prahy, je to procházka Prahou. S tím, že je zakončena v České filharmonii v Rudolfinu koncertem, kde se hraje mimo jiné Dvořák a také nádherný Janáček, glagolské zpěvy, nebo jak se to jmenuje. Je toho tam víc, asi tři interpreti, nebo možná jenom Dvořák a ty Janáček. Teďka si nejsem jistá, ale diriguje to můj oblíbený dirigent Jakub Hruša, krásný muž, který bude od příštího roku šéfovat, myslím, že symfonickému orchestru londýnskému. A je to teda událost. Ještě jsou volné vstupenky, takže proto, abyste mohli jít s námi na tu procházku, tak je potřeba si zakoupit online vstupenku samostatně. A předtím, vlastně je to, myslím, že to je zase sobota, takže předtím v 15:30 bychom se sešli u muzea Antonína Dvořáka. Antonín Dvořák je naprosto vlastně je to naprosto fascinující bytí, které bylo Antonínem Dvořákem. Má své muzeum na Novém Městě v nádherné budově, kde jsem nikdy nebyla, takže se moc těším. A pak vlastně od té budovy ke Karlovu 20 se jdeme podél botanické zahrady na náplavku, takže to bude zase nádherná procházka podél Vltavy na náplavku. U Mánesa vlastně přijdeme jenom tu křižovatku a projdeme se po Slovanský ostrov se to jmenuje. A za Slovanským ostrovem vlastně zase jenom přejdeme křižovatku u Národního divadla a půjdeme nahoře, zase tam už ta náplavka není, půjdeme nahoře na nábřeží. Teďka nevím, já se nepamatuju ty nábřeží, jak se jmenují, s výhledem prostě na
na Karlův most a hlavně hrad a za Karlovým mostem za Four Seasons se zahne zase k řece a dojdeme k restauraci Marina, Marina Ristorante, což je vlastně grosseto na vodě a tím, že je to úplně v centru, tak ty ceny jsou, dá se říct, skoro dvojnásobné, ale je to posezení v nádherném místě s nádherným výhledem. To jídlo stojí za to, i když se si ho zaplatíme. Já teda zvykám si na to jednou za čas utratit víc peněz za ten zázrak a vědět, že ta finanční hojnost to je ke mně plyne neustále z různých neočekávaných zdrojů. A vlastně tady Marina Ristorante je hnedka vedle Rudolfína, takže hnedka, jak se navečeříme, tak zaplujeme do budovy Rudolfína a na koncert. A organizuju to pro Jirku, tak to mám velikou radost na volno.cz. Máme volno.cz. A budu se těšit, pokud se připojíte, protože všechny tyhle ty procházky jsou dělané v duchu bytí. A jsou krásné. A je to jenom prostě odhodit všechna očekávání, všechny tlaky, všechno zachraňování, pomáhání, všechny staré vzorce a jenom být tím, kým jsem, tím obyčejným, já, tak jak se známe. A jenom si to užívat. Jak mi to naposledy ukázal Jaka, život je jenom o té čisté radosti a o žádném jiném špekulování. Obyčejně radovat se. Budu se těšit. Užívejte krásné dny.